Milí přátelé, je sobota 30. června a vy posloucháte český rozhlas tři Vltava, který vás v tuto chvíli zved do etické knihovny. Autorem Myšlenek o smíření ras je laureát Nobelovy ceny míru Reverend Martin Luther King. Text, ze kterého dnes budeme číst, připravil z překladu Borise Merhauta Václav Cibula. V režii na Tůmy účinkuje Josef Somr. Před několika roky došlo na dálnici na jihu k havárii auta vezoucího členy černošského vysokoškolského týmu Košíkové. Při nehodě utrpěli tři mladíci těžká zranění. Okamžitě byla povolána záchraná služba, ale když přijela na místo neštěstí, bílý řidič prohlásil, že Negrům neslouží a odjel. Řidič vozu, který jel náhodou kolem, obětavě dovez zraněné do nejbližší nemocnice, ale lékař, který měl službu, bojovně prohlásil: V této nemocnici negry nepřijímáme. Když byli zranění konečně dovezeni do nemocnice probarevné, která byla ve městě asi 75 kilometrů vzdáleném od místa nehody, jeden byl mrtev a druzí dva zemřeli za 30 a 50 minut. Pravděpodobně by byli všichni tři zachráněni, kdyby se jim dostalo okamžitého ošetření. Toto je jen jeden z tisíce nelidských incidentů, k nímž denně dochází na jihu. Neuvěřitelný výraz barbarských následků k menově, národnostně a rasově zaměřené morálky. Skutečnou tragédií takového úzkého provincialismu je to, že nazíráme na lidi jako na existence nebo jako na pouhé věci. Příliš zřídka vidíme lidi v jejich pravé lidskosti. Duchovní krátkozrakost omezuje naše nazírání na pouhé vnější nahodilosti. Vidíme lidi jako židy či pohany, katolíky či protestanty, číňany a američany, černochy a bělochy. Nedovedeme o nich přemýšlet jako o svých spolubližních, jako o bytostech z téže látky, jako jsme sami, utvářených k stejnému obrazu božímu. Dobrý soused vždy hledí za vnější znaky a rozeznává vnitřní kvality, které činí všechny lidi lidskými a tím i bratry. Často se ptáme, co bude s mou prací, s mou prestiží, s mým postavením, jestliže se budu angažovat v té záležitosti. Bude na můj domov vržena bomba, bude můj život ohrožen nebo budu uvězněn? Prezident Abraham Lincoln se netázal, co se mi stane, jestliže vydám prohlášení o emancipaci Černochů a zruším majetnictví otroků, ale ptal se, co se stane s Unií a s miliony Černochů, když to neudělám. Černoch, který si získal v americké společnosti určité společenské postavení a přesto se angažuje se neptá, co se mi stane, co bude s mým postavením či s mou osobní bezpečností, stanuli se účastníkem hnutí za ukončení segregace. Ale spíše, co bude se spravedlností a s masami černochů, kteří nikdy nepoznali teplo hospodářské jistoty, jestliže se tohoto hnutí aktivně nezúčastním. Konečná míra člověka nespočívá v tom, kde stojí v době pohodlí a bezpečí, ale kde stojí v dobách výzvy a konfrontace. Dobrý soused bude riskovat své postavení, prestiž, ba dokonce svůj život pro blaho svých blížních. V nebezpečných údolích a na neschůdných stezkách pozvedne zraněného a zbitého bratra k vyššímu a lepšímu životu. Pravý altruismus je víc než schopnost litovat, je to schopnost sympatizovat. Soucit může být jen něco málo víc než neosobní zájem, který vede k tomu, že pošleme poštou šek dobročinné organizaci. Pravá sympatie je osobní účast, která vyžaduje dávat sebe sama. Pokud nebudou dolary rozdělovány soucitnou rukou, nepřinesou požehnání ani dárci, ani příjemci. Miliony misionářských dolarů šlo do Afriky s rukou věřících, kteří by raději podstoupili miliony smrtí, než aby dovolili jedinému Afričanu zúčastnit se bohoslužby v jejich kongregaci. Na mírové sbory se investují v Africe miliony dolarů kvůli volebním hlasům některých lidí, kteří bez ustání bojují, aby zabránili africkým diplomatům být členy diplomatických klubů či bydlet v určitých čtvrtích. Mírové sbory selžou, budou-li se snažit udělat něco pro zaostávající národy světa. Budou úspěšné? Budou-li se snažit udělat něco tvůrčího ne pro ně, ale s nimi? Budou mít úspěch jen jako pozitivní úsilí k vyhlazení bídy, nevědomosti a nemoci na zemi. Peníze dávané bez lásky jsou jako sůl bez chuti a jsou dobré jen k tomu, aby se po nich šlapalo. Jednou poznáme, že srdce nemůže mít úplně pravdu. Máli hlava úplně nepravdu. To neznamená, že hlava může mít pravdu, máli srdce nepravdu. Pouze tím, že svedeme dohromady hlavu a srdce, rozum a dobrotu, dojde člověk k naplnění své pravé přirozenosti. To neznamená, že dříve než člověk dosáhne dobrého života, musí být filozofem nebo musí získat rozsáhlé vysokoškolské vzdělání, Znám mnoho lidí s omezeným formálním vzděláním a přece mají překvapující inteligenci a předvídavost. Volání po inteligenci je voláním po otevřené mysli, zdravém úsudku a lásce k pravdě. Po tři století byli američtí černoši byti železným prutem útlaku, byli roztrpčováni ve dne a ohromováni v noci nesnesitelnou nespravedlivostí a obtíženi ošklivým břemenem diskriminace. Protože jsme žili v těchto hanebných podmínkách, svádí nás to, abychom zahorskli a odpovídali příslušnou nenávistí. Jestliže však k tomu dojde, nový zád, který hledáme, bude o málo víc než opakování zádu starého. Musíme mít sílu a pokoru čelit nenávisti láskou. Že opakují Ježíšova přikázání, abychom milovali ty, kteří nám ubližují a nás utlačují? Že hovořím jako většina idealistických a nepraktických kazatelů? Říkáte, že se tato myšlenka může uskutečnit v nějaké vzdálené budoucí utopii, ale ne v tvrdém a chladném světě, v němž žijeme? Příliš dlouho jsme se ubírali takzvanou praktickou cestou a to nás nelítostně zavedlo do rozporů ještě hlubších a, a do zmatku. Doba je přeplněna troskami pospolitostí, které podléhly nenávisti. A násilí. Vše ukazuje, že je půlnoc v životě lidí. Je i půlnoc uvnitř mravního řádu. O půlnoci barvy splývají v chmurnou šeť. Mravní zásady ztratily svou odlišnost. Pro moderního člověka dobro a zlo je to, co dělá většina. Právo a bezpráví jsou relativní jako záliby, nelibosti a zvyky určité pospolitosti. Podvědomě jsme aplikovali Einsteinovu teorii relativity, která se týká hmotného vesmíru, na úroveň mravnosti a etiky. Půlnoc je hodina, kdy se lidé zoufale snaží poslouchat jedenácté přikázání: Nesmíš se dát chytit. Podle této půlnoční etiky největším hříchem je dát se dopadnout. A největší ctností je ze všeho se vyvléknout. Je prý správné lhát, ale je třeba lhát zjemněle, rafinovaně. Je správné krást jeli pachatel tak důstojný, aby v případě, že ho dopadnou, byl obviněn jen z přestupku a ne ze zločinu. Dokonce je dovoleno nenávidět, jestliže nenávist se halí do roucha lásky tak, aby nenávist vypadala jako láska. Darwinova teorie o přežívání nejschopnějšího byla nahrazena filozofií přežívání nejmazanějšího. Tato mentalita vyvolala tragické zhroucení mravních norem a půlnoc mravní degenerace se prohlubuje. Hesly moderního světa, kde se zdá, že každý touží pozne citlivující bezpečnosti stotožnění s většinou, jsou úspěch, uznání a konformita. Mnozí lidé se ničeho nebojí tak, jako zaujetí stanoviska, které se ostře a jasně liší od převládajícího mínění. Většina lidí se snaží zaujmout co možná obojaké stanovisko, které by bylo tak populární, aby zahrnovalo všechno a každého. Zároveň s tím vzrostl nezřízený kult velikosti. Žijeme ve věku barnumského velikářství, kdy lidé nalézají bezpečí jen v tom, co je veliké a rozlehlé ve velkých městech, velkých budovách, velkých korporacích. Tento kult velikosti způsobil, že mnozí se bojí stotožnit se s názorem menšiny. Mnozí lidé, kteří mají velké a vznešené ideály, je skrývají ze strachu, aby se o nich neřeklo, že jsou odlišní. Mnoho upřímných bělochů na jihu soukromě nesouhlasí se segregací a diskriminací, ale bojí se, že by byli veřejně odsouzeni. Miliony občanů hluboce znepokojuje, že vojensko-průmyslový komplex příliš často utváří národní politiku, ale nechtějí být považováni za špatné vlastence. Thomas Jefferson napsal, přísahal jsem před Bohem věčnou nesmířitelnost každé formě tyranie nad myslí člověka. Dovolili jsme opravdu, aby lampa nezávislého myšlení a individualismu byla natolik stlumena, že kdyby Jefferson napsal tato slova dnes, byl by pro ně persekuován a vyšetřován? Zdá se mi, že váš mravní a duchovní pokrok pokulhává za vědeckým, vaše kultura za civilizací. Věda sice přeměnila zemi v jedinou obec, ale vy jste opomněli pěstovat pocit sounáležitosti, solidarity a bratrství. A tak se dnes nemusíte jen obávat atomové pumy, která může být svržena na vaše hlavy, ale i oné atomové pumy, která je v srdci lidí. Bomby schopné vybuchnout v nejprudší nenávist a nejzhoubnější sobectví. Proto vás vyzývám, aby váš mravní pokrok držel krok s pokrokem vědy. Vyzývám vás, abyste ve světě závislém na síle, tyranii a krveprolévání šli cestou lásky, která je nejmocnější silou na celém světě. Autorem myšlenek dnešní Vltavské etické knihovny o smíření ras byl laureát Nobelovy ceny míru reverend Martin Luther King. Z překladu Borise Merhauta připravil Václav Cibula. V režii Jana Tůmy jsme slyšeli Josefa Somra.